Radžoniče zpátky. Já si s váma uvědomuju, jak ten týden letí. Jeden se sype za druhým. A tentokrát černý kartopád na týden od 2. do 8. listopadu už. Je to vůbec možný? Samozřejmě je to také nadčasový výklad, tady záleží na tom, kdy na něj v rámci svého členství kliknete, kdy hledáte odpověď na svou otázku. Já tady už mám připravené karty padlých andělů, takže já si je zamíchám a podíváme se na to téma toho týdne nadcházejícího, co tam budeme řešit. No. Dobře, zůstal mi v ruce padlý anděl Garmon Bozia. Padlý anděl Garmon Bozia je hodně spojený jako s pornografií, s erotikou, s prožívanou sexualitou, hodně s momentem tady a teď, s energií neplánování, s energií dobrodružství, ale také inspirace hudby. Hodně je to spojené jako s hudebními produkcemi a s umělci, kteří se vyjadřují skrz hudební nástroj, také je to hodně spojené se stromy. S objímáním stromů, se sezením na větvích. Je to taková energie, řekněme, pravěká trošku. Jo? Ale když jsem hovořil o té pornografii, tak tady může být třeba nadměrná konzumace pornografie, anebo může tam být už taková otrava z té pornografie. Ale když to stáhneme k tomu pravěkému, tak je to potom taková živočišná sexualita, taková touha milovat se s partnerem nebo s někým, koho mám po ruce v uvozovkách. Garmon Bozia také ukazuje na mládí, které si ještě neuvědomuje zcela, že ho čeká stáří, nebo spíš stárnutí, nebo spíš zrání, řekněme to takhle. A také konfrontaci s nějakou nemocí, která není žádným překvapením, spíš takhle. Jo, může to být něco, co člověka trápí a co třeba v nestřežený okamžik vyjde jako na povrch. Jo, že třeba dokážu si představit pod touhle kartou v intimním sdílení, že třeba partner se dozná k tomu, že má hemeroidy. Jo, nebo si dokážu představit pod tímhle s tím, že určitě si teď vymyslíte cokoliv. Není potřeba o tom víc asi hovořit. Tak to je téma toho nadcházejícího týdne, takže ono tak úplně není jako řekněme předuchovnělý, ono nás vede jakoby k tématu první čakry, sexualita mimochodem, ta se probouzí i z toho důvodu, že tam je jakoby put sebezáchovy, jako zachovat druh mi chodí a zároveň tím, že se nabouzí sexualita, tak mi vlastně spojuje to dění, které je mi nepříjemné v okolním světě s řekněme s líbivějším pocitem. Tak. Anděle hvězdného Avalonu, skočíme ze země nahoru. Co je tam teda duchovního? Tak, co je tam teda duchovního? Chava Yahiel, organizátor, zvěstovatel, předstupeň. Nevím, proč ten předstupeň mi tam chodí s těma klávesama. Jakože každá kláva se je předstupněm té další jako tóniny nebo noty. To, co ti přichází do cesty, prodýchávej srdcem, nespěchej, buď pomalý a pevně spojený se zemí, pečuj, ale stříď mě. Teď mi chodí, že vlastně tohle jsem praktikoval včera. Jo, já jsem rozesílal dopis, ve kterém jsem psal, jak to se mnou cvičí, jako sopicí na gumičce. A pak jsem vlastně zvolil ještě jako výlet k vodopádům,
kdy jsem místo toho, abych s Amálkou šmajdal tady mezi pejskařem a kolopaneláku, sedl do auta, dojel tady kousíček k lesu a šli jsme procházkou k vodopádům. A přesně je to ta energie, to, co ti přichází do cesty, prodýchávej srdcem, co znamená to, co jsem tady jako nazbíral ze vzduchu, jsem si tam prodýchával, odevzdával, šel jsem velmi pomalu a hodně jsem se spojoval s tou zemí. Pečuj, ale střídmě, nějak jsem to nepřeháněl s tou sebeterapií. Navazuj čele kontakty, něco mi tam začalo chodit, jakože obnovit starší kontakty a změnit návyky, co tě zabíjí. Tam mi začalo chodit, že bych třeba mohl cvičit tai chi nebo něco, jo? Tak projdeš koncem jednoho cyklu. Něco končí, já nemusím to mít pod kontrolou, já se můžu starat jenom o svůj pocit. Vrátím se k Garmon Bozziovi. Ten pocit může být zabarvený s mým sexuálním prožíváním, mými sexuálními zážitky, aby to mělo takovou energii jako lehčí, řekněme lehčí, podbarvenou energii života. Energii života. A u toho Hawaii lamy chodí hodně ta žlutá barva. Zrovna ten Hawaii, musím říct, nepatří mezi moje nejoblíbenější anděle hvězdného Avalonu. Jednak tím, co říká, že jako organizuje, že něco zvěstuje, ale také tím, jak se jeho energie zobrazila. A mně chodí pod tou kartou teď, že ona vlastně jako kdyby ukazovala nějaké skály, nějaká pole, nějaký les, v tom lese nějaká prostranství, zřejmě s červenými kytkami, žlutá, možná nějaká slunečnice. A na druhou stranu, když odmyslím všechny tyhle moje příměry, tak ona jakoby odráží energii archanděla Hawaii-Hiela. To, co si pod ní představím, už je vedlejší. To, co vidím, se mi nemusí líbit, ale když se na to doladím, když se vnitřně smířím s tím, co vidím, tak se mi může vlastně ulevit. Jo, že vlastně já se potřebuji přeladit na ten obrázek, který mi nemusí být jako zrovna příjemný. Jo, tak. Dobře. Karty jak nahoře, tak dole. Tak a vyskočila mi tady potrestaná pýcha. Princip nahoře obklíčení, princip dole úkryt, syntéza pro následování, potrestaná pýcha. No, takhle se teď cítí poměrně dost lidí. Obklíčení je princip nahoře, co znamená z hůry se chce, a teď prosím vás, není myšleno ze státního aparátu, ale z duchovních sfér se chce, abychom byli obklíčení. Což je vlastně jakoby ta energie toho lockdownu. Úkryt, princip dole, schováme se do bytů, schováme se do svých příbytků. Pro následování, protože nás něco pronásleduje. Pronásleduje nás vir, pronásleduje nás, doplňte si sami. Já to vztahuji teď na vir a výsledkem je potrestaná pýcha. No to, s čím jako hodně lidi bojují, je jako jejich vlastní ego v tuto chvíli. Jo? Takže jenom pozorovat to, jak moje ego zastává různé únikové metody, nebo jak se snaží jako z té situace utéct. Ale vzpomeňme si na Pyšnou princeznu, ani ta před svým uvozovkách potrestáním neutekla. Sám před sebou neutečeš. Potrestaná pýcha, řekněme, je to ozdravný proces, takže se mu nemusíme tak úplně jako bránit. Dobře. Zlatý kartopád. Zlatý kartopád. Dneska to je letem světem, koukám. Žádné dlouhé povídání. Spoj se s někým, kdo ti je blízký. Vyjádři své pocity náklonosti blízkým osobám. Ujisti je o své lásce a naplni svůj život laskavosti, což je. Což je. Navazuj čele kontakty. Což je recept. A chodí mi, že nejdřív si to potřebuji jako vnitřně zpracovat.
potřebuju si to vnitřně ujasnit, s kým se chci spojit, komu chci napsat, co chci sdělit. Ale také tam cítím úplně ten prvopočátek, dohledat si na lidi kontakty. Najít si je třeba online. Spojit se s nimi jako vůbec jako první krok. To mi tam chodí. A spoj se s někým, kdo ti je blízký, mě vrací zpátky ke Garmon Bozijovi, což znamená, že tam tenhle týden může vystoupat ve vaší představivosti na povrch někdo z vaší minulosti, s kým vám bylo dobře. Jo, a určitě v tom bude zapojena ta erotika, milování, milenectví. Možná je to vztah, který byl před 9 lety, jo, Garmon Bozij a 9. Před 90 lety. No, to by bylo něco. Ta hvězdné poselství. Jo. Tak, hvězdné poselství. Co bys dělal, kdyby tě z ničeho nic zatkli? No něco určitě, jo. Kdyby vás z ničeho nic zatkli. No a mě ta karta vede spíš k tomu přeurovnat si jako svůj život, jako kdyby se to mělo stát. Co znamená, co všechno bych musel zařídit, co všechno by muselo najednou mít prioritu číslo 1. Třeba byste zjistili, že nemůžete věci odkládat, že je musíte udělat hned, protože co kdyby vás z ničeho nic zatkli. Vede mě to také k nějakém jako potrestané píše, pozor na nějaké provokace. Protože proč? Předzvěst potrestané píchy. Takže pozor, abyste se do něčeho nezapletli. Je tam jako informace o malichernosti. Jo, že to může být něco velmi malicherného. Takže jenom pozor. A co byste dělali, kdyby vás z něčeho nic zatkli? No, asi byste se museli trošičku pokat. Jakože pokání by vám neuškodilo. Pokání a potrestaná pícha. To může být takový lék. Jo. A ještě mi chodí dívat se jako optikou na to, co se děje. Skutečně jako na... Jak to pomenovat? Když udělám chybu a nejsem za ní potrestaný a jsem se z něčeho vyvlík, tak ten moment, kdy se něco děje a není to příjemný, tak to může být forma trestu, i když obklikou. A já bych to měl brát jako s povděkem. To znamená, nebudu si žehrat na nějaká omezení. Je to jako zaplacení dluhu. Je to vlastně zaplacení mých chyb, které jsem udělal v minulosti. A nemusím se je nutně uvědomovat. A pokud si je uvědomuji, tak to je určitě nějaká velká chyba. Určitě toho litu, nemám to v sobě zpracovaný. Potrestaná pícha mi to teď jako jenom ukazuje znovu. Takže tak. No, páni. Nebo dámy spíše. Nebo dobře, páni a dámy. Tohleto je energie příštího týdne. No a ještě mi chodí, že v té obecnější rovině, když to nebudu vztahovat na jako osobní rovinu, jako já nebo vy, ale jako tu společenskou, tak tam může být zase nějaká, nevím, stávka, to je slovo možná blbý, ale něco v tom duchu, jo, že zase budou nějaký protesty a já bych se tomu jako vyhnul. Jo, vyhnul bych se tomu, abych i obklikou, i kdybych na to jenom koukal někde, tak radši tam ani nebudu postávat. Jo, protože ta energie toho zatčení je tady jako silná. Takže pozor na to. Dobrá. No a já se budu těšit příště. Mějte se krásně.